Ahoj vážení přátelé, tak se zase po nějaký době vidíme a já si vás nyní dovolím pozvat na další díl rozhovoru s... Tentokrát bude naším hostem František Havlát, specialista na zemědělství, venkov a potravinářský průmysl. Moc se na vás těším, zítra, to jest ve čtvrtek, v obvyklém čase, večer, připojte se, pojďte si povídat, pojďte diskutovat. Hezký den, loučí se Petr Bureš.